Tak čau, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u prvního dílu našeho nového Let's Build projektu a v této kratší minisérii naší Let's Build série si budeme tamhle stavět takový, mohlo by se říct, plážový baráček, no tom to přímo nebude tady na té pláži, no to bude kousek vodní, ale povede to tady do moře a včera jsme se tady malinko ještě nad tím dohadovali tady se Zekirem. Zekir myslel, že tam na tom zádu ostrůvku může být maják a že tady ještě můžeme stavět dolů pod vodu. Je to teda nádherný síť, jestli chcete, tak já ten si teďka napíšu, že tady máte ještě tak síť. A malinko jsme tady hráli za kameru, tamhle jak vidíte, tak jsme to zarovnali ten kopeček, tady jsme si postavili takový divný oblouk, no oblouk, obdélník a máte síť, jsem ho prepísal. Já jsi dobrý. A tady se Kiru myslel, že by mohla být taková podzemní šachta do sklepení, že ano? Ne sklepení, tu bude bývat Baba Jaga. A, takže ty? Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme čtvrtek, 12. března, čtvrt na 4 odpoledne. Mhm. Až jsme věděli, kdy jsme ten náš velký projekt začali. Co to zase díváš? Věta. Já jsem tě vám chtěl dát víčku. Tak. Proč se nejde pošít? Já není na tý spawn monsters. Dilino. A čau Dilino. Tak pojď. Tak jo. Musím. A jak bychom si to představili, ale to nám poví Zeky, tady vidíte, že jsme to malinko zarovnávali, tam je taky jsem to tady dole malinko zarovnal. Tu bude ta šmykálka do bazénu. Ne. A jo. Rozbíš tu hubu. Paráda. A jsme ještě káceli vzadu nějaký stromy. Co tam to jsme se připravovali? Jo, kosačka. Nerob. No to prostě není zapnutý PvPčko, jsem tě chtěl hitnout. Garové vlády skončily. Já dělám korové vlády. A nevím, kdo tady vždycky neschalzuje ze skyboku, viď, a tak. To ti vypíná game mod, keď si vo vzduchu. Tak, já se už tady pěkně robí, a z čeho bys si to představoval? Já ti dám navrch boky, počkej, tak. Okay. Ale ho. Tak. Takže. Kde to je toto? Toto, alebo toto. No nebo kvarc říkáš, jo? A počkat. Co vyzkouším? Vidíš, to za to nechápem. Pozri, se to volá black. A je to hnědé. Ach, kvarc. Mám je hnědé, ale to je. Myslím, to je hnědé. To za to je. No, to je hnědý. Kvarc, mám je hnědé, ale to je. A nebo místo kle, tam můžeme dát tady to. A to máš černý. Nebo? Nic černýho už asi není. To ne. Tady to, to si je. Myslím, že ne. Ještě toto. Co? A toto. Toto. A toto. A nebo toto. No. Ale to je spíš takový fialový ten obsidian. To nikoho nezajímá. Mě to třeba zajímá. Toto. Budeme ekologicky založené. Já nevím si představit, že by tady, jako tady to mělo být šedivý. What? Já to mám označený jako grey stained clay a grey je pokud jim šedivá. No, tak noč byl připítí, no tak čo? Tak teda, já nevím co vybrat. Vlnu nebo kvarc? Tak jo. Myslím, že kvarc by bylo lepší. No. Můžeme třeba z kvarcu a někdy potom můžeme začít stavět zvony zase. Něco vyzkouším. OK. Smajko se svými zvuky, já ti slyšel hezky DJ, jak hraje. Počkej, jaké velké by to bylo, to je jedno, to bude i tak iba. To je iba tak test, ne. Máš to jedno menší, na to napravo. Nezájem. Co chci a tu by byly ty boky takto vyplněné.
Počkat. Podlaha by byla na tomto bloku. Jo. Třeba prototyp. Vlastně chápu. Kde je pár špatně? Včera jsme pozerali, to černová byla iba také okolo. Na to by byly tyto. Jo. Hovadinky. Tak o to vyserá. Dobře, dobře. Ještě zepředu se mrknu. Ty vole. Ty piko, dobře ty. Že bychom to udělali takovýhle styl. No to... Hej. Jako chceš, ale dobře to vyzerá. Jo? Dobře stojí myslel, klidně. Já jako nejsem proti tady to vůbec použít. Ta podlaha také nebude samozřejmě. No tak dobré. Já jsem to jenom jako příklad. Všichni jsme to pochopili. Počkej, nechaj ty to tu horné bloky. Jaký? Je to. Si pomožeme. Ani si to uzbouchne všechno. Tak všechno ne. Většinu. Většinu, jo. Dobře, ty. A smažení to spodok. Jo. A jak to bude štít mi dvoupatrový, jednopatrový? Já nebo jsem urobil i klidně dva. Albo. Počkej, ještě, že by tento level jsme zničili. Asi hej. Ještě tady tu jednu vrstvu, jo? Tak jo. Mm-hmm. Tak třeba tady z té strany. Tuto tu nevyužit a tu ještě dost města. Jo. Jak to je, to bude fakt velký projekt, jestli to potom bude štít zavístit do vody, ten maják nám potom chvilku asi zabere i, jestli tak se do toho vrhneme. Krátká série to vlastně bude, jako si hodem na začátku. To ne. Ten první, ten dřevěný baráček byl myslím někde na 5 nebo na 6 dílů, mám ten pocit. Ten první, no, se potom pozřím. No hnedka to první, ten první naše stavba. Já vím. Pak jsme šli hnedka na ten podzemní zase. A teďka stavíme na pobřeží. Já si tam zatím načítávat to, si pozrím, kolik dělo to bylo. OK. Já jsem taky zjistovatel. Dobře. Jak v tom, jako se to byla teraz nejnovší ta hra. Ježiši, čo je tam Unreal Engine. To bych si chcel zahrať. No. By to išlo fajné. Na full grafiku. Mm-hmm. No na druhém počítači. Na tom to asi ťažko. By ďalší procesor bol v prdeli. No. Tak tu je nejaký šitný. Taký Intel Pentium Insight, čo to. Dúfam, že nepočíte, ako klikám. Asi hej. Malinko to slyšet, ale nejak výrazne ne. Tak asi nám takto asi mikrofon. Teraz to by malo byť dobre, či? Ja, ako už ani nie slyšet, to by... Dobré, tak to YouTube, tak zase poklikám Cookie Clicker more. Yes. Zatím to je velmi zaživné, musím povedať. To jo. Budeme srovnávat i ten kopec, nebo to necháme jenom pod ten kopec, že ten kopec necháme být? No, uvidíme asi, teraz to nebude trvalo, si myslím. Tak já zničím ještě tady to kousíček to rovný. Máme fakt co nejvíc. Tak zoberem TNTčko a ono to pojede. No. Taky jdu a zhodnu. Gar 488. Tak. Toto tu trošku takto, aby to nevyzeralo až tak. Takto. Já dobrý. No, hnedka je tady ještě víc místa. Já jsem to načítal, takže klikněme na tvůj kanál. Načítané videa. Tady zruším tohle, tu trávu ještě. Kde to je? To je ještě nižší. Ale to je pro video. Takže tam to bylo na 6. 6? Pak jsem to celkem už vytrefil. 6, ten podzemní baráček, když nepočítám tu ukázku, měl 8. Tady to by počítám, že bude tak na 4 díly stavění baráčku, 2 díly interiér, no, 3 díly maják třeba a... No maják, aha.
ukážem tak Kiri. No ako by to mohlo vyzerať. Počkaj, ako to teraz je. Pozor. 5, tak. Aby z toho bol aspoň akože kruh. Tak to ne. Tak. Počkaj, som to. Dobrý, teďka ešte ďalšie on sem. A hej. No teraz toto. Ja som si rozstal majak. On tak for fun. No tak to by to išlo vyššie a vyššie. No dobrý, a vysoký by to bolo nejen na 25 a 20 balku. Nemusí byť nejaká vysoká. Ká? Čiže ten maják počítám, že bude tak někde na 2 na 3 díly. No, že přes tu desítku to možná překročí tady to. Asi ano. Tak jo, tak teďka nějak vytočíme asi okraje toho baráčku, ne? Jak to bude? Čoraz delší série. Raz 6, teraz bylo 8, teraz 10 a viac. No, my taky děláme Stýlpa. Větší a větší stavby. Ty to než ten podzemní taky nebyl nic malýho. Někde asi 12 mega má ten safe. No toto budeme těž okolo, tak. No. Jaké pistonové dvere tu urobím? Které ty nebudou urobené. Skoro všetky děláš posledním ich urobím, jako minulé. No, já ti tady pomůžu ty stromy ještě udělat. Ještě tento. Tady vyrubeme ještě tady ten můžu. Dobře. Tak jo, tady ten ještě. Tady jako ji překáží. Dobře. Zbytek uděláme potom třeba, že to nebude stačit. Tak. Můžeme se na to vrhnout, takže... Jo. Byl jsi měl černou vlnu. Ale počkať. Takže bude tu tak chod, schody hore, alebo jak jsem hovoril, ten taky podzemný. Tady bych dal podzemní a schody bych dal třeba tady. Tady jak se stáčí ten kopeček, takhle nahoru bych dal jakoby takový okolo, tak že by to bylo, že by to vedlo takhle do oblouku. Co? Robíme ty schody první. Já, počkej, já bych možná nejdřív vytyčil aspoň trošku ty třeba rohy baráku, aby jsme věděli, pokud to máme třeba dělat. No tak schody budou někde tuto. Tu ještě možná také menší schody a to by byl první například roh. Tak čo viem, takto. Ká. Tu bude, počkaj, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tak. Dejme tomu dveře. Máme tak. Třeba dřevěný. Toto? Podlaha. Klidně můžeme v přízi. To já si myslím, že aj se hodí. Takže to, takto. Takže takto. Jaké to bude vysoké? Jeden. Říkali jsme, že tu budeme mít dvoupatrový, tak já jen tak 4-5 bloků na patro, že jsme udělali. A je to mělo takovou... Kolik to máš teďka? 1, 2, 3, 4, 5, asi 6. Počítám dobře. 6. Já nevím, počítám dobře, takže už tak ještě přepočítej, že? Tak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dobrý. Tak asi myslím, jedna, já jsem nepočítal s tím 4, 5. Bokom. Čo bylo celkem dole, fuck. A jo, tak to je jedno. Dveře, jak urámujeme dveře? Čekaj, až tu nie. Takhle jenom normálně zvrny, klasicky. Uvidíme, jak to bude vyzerať. Zatím toto vyplním. Tak jo. Keď tak to nějak pozmeníme, počkaj aj tuto. Tak si myslím, že... Zvrny, ne? Jak si to myslíš tak takhle? To a tu také okna. Škať. Ok, tak já to probourám tady. Tak asi bychom museli... No tak to pojde aj tu asi. Pozri. Až tak to tu dám. I tuto. Aby jsem to mohl dať okna. A to asi, bo... No to asi budeme robiť tak... Vždy. Tak. Teďka nějak zkusím dozadu ještě navíc. A ještě kebyže... To se dá okno. A tuto se to ještě takto urobí. Hej, asi takto bych to celé vždy vyplňal. Oho. Máme taký obratený creeper face. To... Počkať, jak to vyzerá. Pojď se pozrieť.
A já fakt velký prch. Co dobře ty, ty máš představivost, pěkný, pěkný. Jo, jako se mi to líbí. A teraz tak to dáme, nedáme teda on, že stadio, ani vlastně to je volnost. Já jsem myslel, aby to bylo trošku napojený na ten vchod. Hej, hej, tak to, tak to je dobré. Tak já zkusím nějak vytyčit ten tvar. Tvar asi bude jedno, jaký bude, když to bude nějaký nepravidelný. Tady zkusím nějak podle tvaru toho kopce udělat. Tak to... Zatím to není přímo natlačený na ten okraj. Tuto by som chcel. Kde dáme bazén? Asi tuto, ne? By sme mohli dať. Bazén, ten bych dal někam jako za barák, no třeba se nevím, třeba tady ty stromy můžeme potom zkácet, tady to zvětšit a udělat bazén, to má takový pěkný. Já vím asi, počkej tu, teraz bych tak to zahol. Aspoň takto. Teď jsem to dal tu. Ne. A to by bylo ten bazén, toto by se ještě nějak prekopalo, zvětšilo tu. A tak. To by to mohlo být, si myslím. Jo. Takhle ne, tak co je takhle co největší, čili to pojedeme takhle. A tu by mohl být ještě nějaký výčňok. Jo, tak já to tady malinko odkopu ještě. Ty to se pojíngaj, toto tu skopněm rychle. Kaká. To by bylo nevím čo. Takže jsme ten kopec nakonec srovnali. Se zemí. Tak ale tam ten je, co za tě byl. Jo, tady ten ten mě potom na mysli taky, jestli ho srovnáme. Ty jdeš těž pryč. Ten strom kácíš? Oh, tak jsem měl dát taky malinko, jak trochu chvilku trvalo, aby se mi ty boky zničily. A můžu to zničit. Dobrý. A tu by mohl být nějaký taký výhled? Obo? Jo, tam můžeme udělat nějaký třeba balkónek nebo nějakou terasu udělat. Já si to dám trošku. To by se dalo pozerat takto len. Jo, tam je to pěkný, ta krajina tam vypadá hezky. Tam tady ještě tak uděláme nějakou terasu, mám to tam nějak navíst? No a terasu by som to dal, tento strom tam dal, lebo je příliš vysoký. Tak malinko zarovnáme ten kopec, ale to měl aspoň nějaký tvar, ne? Třeba tady na té straně to malinko zvyšíme. Počkej, tak to. Třeba takto. Ten strom za chvíli zmizne. Tak to nějako, tak to hlavně přírodně. A s chuťou. My si s kamarátom robíme tréninku srandy. Jo. S chuťou. No. Musíme si zahrať. Já ještě zruším tady ten strom. On zobral, otrhol trávu. A že s chuťou. A pak by to mohlo být, že by to bylo třeba na podkách, jako i sloupky ta terasa. A na ní by mohlo být nějaký posezení. Mhm. No takhle dobrý, já bych ten kopec tady jenom takhle malinko do přírodní. Přírodního tvaru, paráda, tak to. Schutil hlavně. Ha, schutil. Koukám, že máš další hlášku, co? Ne, ale prdel byla, jsem byl v bráně, jsem nechcel jíst, ale jsem zachránil pár gólů. Kdybyže mám rukavice, no tak bych se nebránil, ale když dostaneš takovou mekou loptou do ruky, no tak to celkom štípe. To nepovídej, to znám. Ještě zrubu tady ten, třeba tam ten, dobrý. Jsem se raz hodil, jsem byl celý, ano, špinavý, bylo mokro ještě. Já jsem to klidně tady už stočil, spojil. A tu, tak by tady mohl být někde vchod na tu terasu. Tak je to spočítám, aby to bylo přesně v středě. OK. Toho už nepotřebuju. To je celkem houseový tvar. Takže to by mohlo být střed 1, 2, 3, 4, 5. Tam je střed? Myslím, že bychom ale mali dávat potom železné dvere. Ale pre zatím. Zatím nesou peníze. No, jo. A jdete schválně na ten tvar podívej z výšky. Také dobrý, ne? Počkej, keď sa pozriem, on je taký zmutovaný, neviem čo. Nie, chcem povedať čo. Radši co? Radšej. Schutil hlavne. No, schutil. To je dôležitý.
tož důležité toto. Počkej, já tu zatím urobím toto, ako to bude. Bude to o pár bok, o jeden bok menší ten dom. Myslím, že mi nevadí. No. Nekopaj okolo až bokov hneď. Daj to o bok ďalej, aby som to mohol pokladať. Tak myslím. Ty seš tady hlavní architekt. Já tady udělám podlahu. Ty si ten, ty si zunásad surovin. Jo. Som ti hovoril nekopať, hneď to nebudem mohol pokladať. Ne, díky. Drsku. No. Kámen. Už ne. Ne, já se nevím trafiť. To je dobré toto. Jsem zda, jak to bude vyzerať potom. To jo, a mě s tou bílou podlahou. Pak to ukáže dále. To bude otázka pár TNTčok. To ne. No. Ja som bol akurát v tom obchode, že som nakúpila nič z toho do prdele. Tak ja urobím túto vpredu to a uvidíme, ako to bude vyzerať. Hlavne no. Súcov. Tréner, robte si srandy. To dobre, no. To s chuťou musíme, no tak. No, s chuťou. To je dôležitý. Chutou si zahrať musíme. Jo. Nemůžeme se do toho nutit. Opak není ono. Spolky hryska střede, děkuji. S chuťou. Tak pojď se pozrieť. Myslím, že... Jo, že to vypadá. Zaujímavý tvar, keď se pozrieš takto. Jedno dlhšie, jedno väčšie. Tak dělali jsme to podle toho kopce. Toto je väčšie a toto je dlhšie. Aha. Afganistan. Zezadu. Už mám veda hlášek, to už ne, už nemôžem. No, už nemůžeš. Tak musím mrknout na video, jak to zezadu vzniklo vůbec, jak jsem to přišel. No, ty si to něco povedal. Tak. Aha. Už ani nevím, co, už je to přece jenom nějaký ten týden zpátky. No tak týždeň nie. Co? Týždeň nie. Možno dva. To bolo pri tej parkour mape. Jo, ja mám pocit, že i vím pri jaký. A no. ja sa potom mrknu. Či predávajú glosovnou, že tam boli. No. Jo. Aj tu musí byť. Tu je tri prdia redstone lamp. Ja akurát, ja mám fakt občas docela, že mě... Jak hry, tak i servu, že? Pokud to, až sa mi ten box zničí. Mne hra teraz ide na 90. To ja som spokojný. Je to taký, že celá dobře, akorát, že občas to skočí na 15, ale po väčšinu času to tá ide na tých 30 standardní. Nechápem, prečo som mal fancy, či fast. A však za to. Taky neviem. Asi preto, že si to nastavil, ne? Jo. Dočo zase skúšal. Tady už nic neskoušeme, nebo to dopadne jako s tím procesorem. A za čo? Nevadí. 300 euro prdeli. 350, co mi zdá? Alebo nějak takto, nevím. Tak, vykopáno, tak já ti budu pomoc pokládat. Bude to iba 10 tisíc. To nic není, to najdem bežně na ulici. Devať. Devať. Jsi to viděl už? No, já jsem to viděl. Chvilku potom, co to vyšlo. Jsi viděl ten, kdo toho dozdal? Jak se volá? Osrat tady, či jak? No, myslím, že nějak tak. Počkej, to si pozriem. Tak, tak se mi zdá. Potom ti pošlem tu kabel.
To jsem si taky dělal, si chceš k tomu můžeš poslat. Cigan počítá. Hej, očítá. Jedno sto, 200, 300. Keď jsou německé ura, to 600. Hej, tak jsem volal. Ostatoriť. Já jsem se na tomu podělat znovu, aby jsem se zasmál. Keď jsou německé ura 600, tak je. Prečítaj toto. F. Tak, OK. Cvak, no. Už je? Jo, už je. Pěkně to vypadá, pěkně, když se na to pám z vejšky. Wow. Si udělám screen. Wow. Wow. Letím. A taky. A už mám screen. To vidím. Já nevím taky. Ani hovno. Padám. A taky. A už jsem byla. Pro tebe mi to neurobilo ten efekt. Mám to zapnuté? Mám. Details. Mě to udělalo ten efekt. I když takhle běžím, tak mám ten efekt, jako jak běžím. Tak asi to na hráčoch neukazuje. Ha. Že jak to tady máš dál? Čili teďka kvarc. Tohle si můžu uklidit. A jdem pokládat kvarc. Jdem pokládat kabel. Myslím si, že... Škáď? Teraz to pokládáte skla. Ne, jibin. Takže okay. Já si položím ten kvalc a potom na Sekiro nechám ty sklo. Aha. Jsi uhádl. Co? Co říkala, že tě to baví? Nevím kedy. My jsme tenkrát jednou hráli na tom našem soukromém stavitelském. Počkáť. What? Aha. Já jsem se koukal, když jsme tu informačku točili, že jsme tam začali hrát hnedka, jak jsme to točili informačku. Víš, že jsme to točili? No. 11. ledna. A od té doby jsme tam nebyli. Dobrý, co? Tedy potom jsme tam ještě hned zradili a potom jsme tam už nepřišli. No. A. Do prdele. Kolikrát jsme tam neudělali málo práce nějak, myslím, že tam ty obrysy toho baráku máme, sice už si to moc nepamatuju, jak to tam vypadá. Vím, že to je mrtě velký. Jak máš potom řešení ty dveře? Jo takhle. Počkej, tak toto má být. Počkej, jak to tam máš ty dveře? Jo, dobrý, dobrý, dobrý. Kdyby jsem to urobil až asi tak. To... Dobrý, jsem doma. Jsem doma. Ne, že mě to tady se nezdály ty tvoje dveře tady. A dobrý, už jsem to pochopil, jak to tam máš. Jenže aha. A co se děje? To urobíš takto. Tak to. Potom asi neuvidíš se z té okna. Proč to dobíš? Proč to děláš, že to je ty okna? No, lebo keď to je takto, tak to potom... Co? Tak je celkom dobře vidět, co tam je, myslím, že se tam plete ta vlna, ale... A toto tu horné necháme takto? Či dáme to až takto? Počkat. Takto? Alebo... Tak bych to nechal. Je to máme zase v jedný lince, když se na to podíváš. My tady tu sklo máme nad dveřma. To by se dalo lepší zvonku. Kaž? Že tam je to tak hore. Možná uděláme bez nich, no. Myslím, že toto je tak dost velké okno. Já v tom případě si zmenším ještě tady těma těma dveřma, protože to máš v tom případě o jedno větší, tak to máme nějakou linku na. Tak. Máš to. Pojď. Jo, jako to možná vypadá i zvonku, tady nad těma dveřma. Kaž? No, to vyzerá lepší. Takže tu potom už bude druhé poschodě toto. Tu už bude, tak to ne? Jo. No, tak to potom aj dobře vychádza. Takže dobré. To už dobré. Jak to tam je vzadu? Jo, to tam je takhle. Počkej. Tak ty rob stěny a budem robit to okolo. Počkej, tak to zase. No, to vyzerá dobré. No, tak si dělám takhle. Osraná. Ach, no, už je to zase tady. Vyjď, děkir. Co tam je, kolik to tam máš? Tam máš tři? Jo, ještě tady.
Tady ho ten souboj dvojitý, to vadit nebude vůbec. A můžeme začít stavět tady. Jak to jde? V pohodě, ne, jsme se překvíkou. Ne, zase. Ty tak pomůžu s těma sklama. Tak. Tam je, že máme malinko problém, protože vzadu na tom vchodě nám nevychází horní sklo, když se na to podíváš. Tam to jedno nevychází. Takže buď to uděláme dva, anebo to... A nebo to bude takhle blbý, no. Tak... Tak to můžeme robit až takto. A nebo takhle, no. Že to nevadí. A já možná být dobrý takhle. Káš, ze předu. A tak se to usekne. Jo, ty dobrý. To bude dobrý takhle. Podívej, tak to bude potom useknout, jak tam bude to volna. Dobré to vyzerá. Až kolik máme natočíno? 30 minut přesně, tak uděláme obrysy a asi to ukončíme, ne? Mhm. A ono, když tak se pneme zítra. No tam ne zítra, další díl. Tak to... Poslední jsou, pak ho jenom spojím a budeme mít to bod hotový z kvarcu. Já dám ještě tu volnu. Tak to... Tak to... A to musí být takhle, no? Tady to takhle malinko zvětšíme. Je nás nejde dělat. Ještě zatím asi něco popýtať, pojď sem. Tu pojď. No. Či to necháme takto, nebo to, toto dáme tak preč. Kaž, jak to bude vypadat z obou stran, když to uděláme, víš to? Uf, já jsem říkal, myslím, že to bude lepší bez toho. Počkat. Přece jenom tam potom tvoří takový divný zoup, a jsme to, že to zkus to ještě tak udělal až nahoru, tady sloup, na tom okraji. Tak to? Jak to, no až na druhé straně. No a tak to? To ne, buď to celý, anebo to úplně znič, ty boky. Čekaj, to zrobím. Já přijde zase moc široký. No ne, to, to ne, to nevím, bez toho, ne. No, nevím. Asi skoro bez toho. No, no ani myslím. To nevyzerá zlo jakože. Ale ne, preč, fuj. Tak je to zničím pri každém rohu ještě. Okej, okay. Když už mám obou hotové, tak to ukončíme. Skvám, můžeš ho dělat potom. Tak, preč. Je to sem, dobrý. Preč. A tuto, těž preč. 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 A preč jsem hledal. Dobře to vyzerá. Jo, když se na to pám takhle ze zhora, jako za půdorys. Preč. Toto, tak to ještě ne. To tady byla šíleně. Tak to. Dobre. Na té druhé straně to je sice nepravidelné, ale... Tak to to má být. No vyzerá to aj dobré. A tuto asi ani okno nebude. No nebude. No tu okno nebude, od tu nevinde. Ani tu. Jedině, kebyže to robíme takto. No to. No. Ako může to být? A je zrovna tu díru, tak to je štva. Ty to úzké tak můžu být. To až tak, to vyzerá dobré. Jo, to je dobrý. No, to ještě tak ukončíme? Hej, hej. Jo, tak. Počkej, já si předpomínám v pětku, aby byla vidět hezky naše stavba. Kdyby ji můžel klidně tady, jestli chceš. No to je zrovna dobré. Jo jo, pěkný, pěkný to je. Jdeme teda vlastně další? Jestli chceš, tak můžeme klidně začít zase další díl. Tak mám čas. A jak já mám čas celý odpoledne? No tak, můžeme potom další? Tak jo.
Tak jo, lidi, my to tady pro dnešek ukončíme, děkujeme za zkliknutí, doufám, že se vám tady ten tvar i použitý materiál líbí, snad se ta stavba vyvede, jak si představujeme, já už mám tak nějakou představu, jak by to mohlo vypadat, že ano? Takže doufáme, že se vám to podaří, doufáme, že tady splníme všechno, co jsme si dali, čili to znamená potom to schodiště, maják, popřípadně i něco pod vodou zkusit tady, třeba nějaký šachty pod vodu, to vymyslel hlavně Zekir. No, to bys mohl jít k tomu jako. A jo, a my se s váma teda pro dnešek koučíme, děkujeme vám za shlédnutí a zase někdy ahoj. Čus.